Je tady pan Odvárka. Jo, ale vy vypadáte obzvlášť odpočatě teda. Prosím vás, Británii zachránili deprimované prase, majitelé ho 7 let krmili kolou a sušenkami. Já to žeru taky, já jsem spokojený. Muž v brněnském obchoďáku vykusoval z koláčů náplň a vracel je zpátky do regálu. Trošku mu rozumím, proč jíst ten zbytek, když to je jenom cesta k té náplni, že jo? Smrtící obří pavouk může způsobit trvalou erekci. Mě zajímalo, kde se schánějí ty broučci. Somálská běžkyně byla tak pomalá, že se nevešla do záběru. Za ostudu budou padat hlavy. A somálský ministr sportu Mohamed Bare Mohamud uvedl, že Národní olympijský výbor začal případ vyšetřovat a zjistilo se, že Ahová není sportovkyně, natož běžkyně. Tak to by bylo všechno.